Pane domácí, toto bude mazec. A jo, jsou vevnitř. Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si to. Takže tady je, jak tady byla ta hromada toho dřeva, nevím, jestli jsem vám to ukazoval na kameru, a tamhle je ten čistící kus, tamhle v rohu. Sice bude problém dostávat zpátky přes ten ohyb, ale zkusím to, protože jiná možnost není. A když to nepůjde tam, tak pak, dovolíte, děkuju. Je tady záchod. Tady je, jo, tady. A vy už jste viděl záchod ven. Tak tady je vstup, který můžu jet takhle zpět, nebo respektive k septiku. Tam se nedostanu. A je tam teda vidět, že tam jsou nánosy, no, tak celá ta stupačka je zanešená. To jsme viděli už předtím. Takže já si jdu nastartovat stroj a jdem na to. Jinak mimochodem, dneska chčí jak z konve, jo. To je ten den, kdy u nás hlásili obrovský záplavy, že má pršet a tak. Podíváme se z hajzlíku a uvidíme, co tam uvidíme. Které stranu se mi to stáčí. Já tam zatím nic neviděl. Jo, stáčí se mě to dolů, tak je to dobrý. Ne, to jsme opření v koleně. Jako určitě tam nějaký nános je, ale jsme opření do kolena, jo, na dně, takže podívejte. Ale asi bych řekl, že jsme v tom největším zúžení, že navrch to bude lepší. Jo, je tady určitě to místo, kde se drží ta voda a podobně. Takže my musíme do toho čistícího kusu strčit nějaký kousek, jo, nějaký sítko nebo něco, aby nám to neposílalo. A doufám, že se mi to teda povede rozbít. Takže naše plány. Zezadu z hajzlíku pustíme vodu a tady já půjdu tlakovým čištěním dovnitř. No a prostě to zkusíme vzít tlakem. Podle toho, co se tam vyhrnulo, to vypadá, že by ta usazenina mohla být měkká na tlakový čištění. Takže by se to tady nemuselo ani frezovat. Krásně se to propracovává. Řekněte mi, až budu na na vás křičím. Řekněte mi, až budu na záchodě. Zařvěte, jo? Děkuju. Doufám, že to na té kameře bude vidět. Ještě furt nic? Dobrý, myslím si, že jsme tam. No, krásně hučí. Vodu necháme zatím ještě víc. Ta voda v tom nám pomůže, že tam vlastně teče, tady máte pěkný tlak, tak ono to posouvá ten bordel, ještě to pomáhá té trysce. Takže je super, já to stáhnu zpátky a podíváme se tam z té strany tady kamerou. Tak teď půjde o to, jak to půjde vytáhnout, jo, je to dobrý. Když to jde otáčet, já s tím zkusím otáčet, aby... Ta hra na to dře fest, ale furt ještě to jde. To nepůjde takhle. Tam jsme narazili na zlato. Na hnědé zlato. Tak jeď, holka.
Vytáhni ten bordel ven. Tam je to místo, kde je to plný. Jak se to takhle zavírá. Tam si na tom dáme pečlivě záležet. No, budeme vybírat. Udělalo to svoje. Mám tady první várku, doufám, že tam dostanu ruku. Jasný. Podívejte, hele. Je obrovská výhoda, že to člověk takhle stáhne k sobě. Nemusí to řešit. Jako jasně, něco nám proteklo dopředu. To se nedá nic dělat, ale jak tam pořád hrneme tu spoustu vody, tak ona to bere sebou. To jsou takovýhle. Ty vole, mě tak bolí o nohy tady z toho, to je hrozný. Na to se tady chvilku. Pane domácí, podáte mě prosím vás zvenku ten píst, ten plunger? Děkuju. No pojď, vlez tam. Já to zkusím zapřít teď, protože to tedyska už je tady blízko a ona by mě to posílala všechno dál a to my nechceme. Jako ono 100% nám odplavalo, jo. To si nejsou žádný naivní blbec, abych si myslel, že jsme to zachytili všechno to ani náhodou. A odplavalo nám toho asi dost. Ale zase vím, jak ten plunger to dokáže zbrzdit, tu vodu. Jo, se budu muset použít s tím, že nezachytíme všechno, tak to je... Ale velkou část. A já už stejně budu asi z toho tryskovat tady někde. Jo. Takže tak to zase vytáhne ven. Teď totiž asi přijde to nejlepší. A nebo dovnitř. Jedno z toho, to nedostanu ruku, no. Ano. Nedostanu ruku. A je úplně plný to potrubí teď. Jak tam byl ten...
Tak já to teď pojedu směrem k septiku. Ty vole, jak já to vyberu? To není možný. Narvu tam ruku a pustím si trysku přes prsty, ne? To je řešení, že jo? To může udělat jedině debil. Před 14 dněma jsem si tím prořízl podrážku. Jo, tady na té levé botě. Jak jinak ten vodní kámen odkud mám dostat? To prostě nejde jinak než toho levé. Já tam mám to tady v tom, takže to netryská přímo na mě, ale jako jinak já to nedostanu ven, já to potřebuji dostat sem, abych na to dosáhl. A když vytáhnu ten plunger, tak mi to zajede všechno sem. Opatrně. A jenom s tím lehce zatočit. Asi dobrý. Asi jo. Ty vole. Ale nechce se jí vlez dopředu. Tady je to koleno, už dobrý. To nevyhodí. Já jsem prošel tady za koleno a končím. Dál to prostě nechce. No, mě to nechce vlezt. Tak zkusíme ještě tu trošku, co jsem tam měl předtím, tam asi se jenom zpětný. A uvidíme, jestli se mě propracuje aspoň trošku dopředu. Ještě prší? No bá, musíme být dole. Jako nevylezlo to tam ještě. Ale ztratilo to absolutně tah. Jasný. Ztratilo to absolutně tah, už vůbec, jo, to prostě nechce jít. Aha. Já jsem zkoušel ještě poklepat a nechtělo to jít vůbec dovnitř. Ještě můžu zkusit, ale tam mám, podívejte, kolik je tam hadice z toho navijáku. Jasně, jo, to už bychom měli být někde buď na tom vstupu do toho septiku, anebo těsně předtím. Jo. Ale každopádně je to potrubí průchozí, protože je to celou dobu ta tryska slyšet. Což už určitě víte, jestli jste koukal na nějaký moje videa. Jo, ježka jsem vytáhl, no. V Letovicích. Ještě jednoho a pre tu ulicu překřtil. Teda přejmenuju. Co? No 2 jsem vytáhl. Ještě do třetice všeho dobrého. Tak čekám, že až mě z té ulice někdo znovu zavolá, že tam má ucpaný odpad, tak půjdu na jisto. No já to stáhnu, dovnitř pošlu tu rotační trysku, dáme tam plunger a zkusíme všechno, co z toho vyplave, zachytit tady. My ten záchod nahoře musím vyfrézovat, protože ten, kdybych vzal tady tím tlakovým čištěním, tak ho můžete vymalovat. Jo, tam to nepůjde takhle. To by se nám všechno vrátilo do té místnosti. To by bylo v háji, to se musí prostě profrézovat opatrně. Jo, a tam teda ještě máte kolena za sebou, doufujeme, že mě ta fréza tam bez problému proleze. Tam je zúžení. On mi to nejšprichne do ksichtu. Nic, zkusíme rotačku. Zkusím rotačku prvně dopředu, jestli to bude mít nějaký efekt. A pak zpátky k záchodu. Bude tam stojí voda teďka? Ne, to odteklo úplně. A tady dopředu tam je jasný, že je tady koleno. Teď nevím, co mě to
To by nemělo být správně takhle plný. To by mělo být, jo, jenom by tam měla být voda, která se brá, ale měla by stíhat bez problémů odtíkat. To, že vlastně to bylo plný, tak to může zbrzdit to koleno, to ano, ale určitě by to nezbrzdilo tak moc. To koleno musí být podle mě částečně zarostlý. To je další věc, jo, 90 stupňový koleno tady dát, to je hloupost, oblouček, aby to tím krásně projelo. Mělo to tady být udělané úplně jinak. Jo, to je, jako neříkám, že to nefunguje, to ne, to v žádném případě, ale jo, oblouček, bylo by to super, líp by se to čistilo, líp by tam klouzalo to hovno, jo, všechno by to bylo by to prostě jiný, lepší, no. Že tady ty baráky tak dělají všechny, tak Dělali asi jo, to je, času a budou to mít všichni. jo, prostě tak to je, no. No ale dívejte, už se to zase to... Jo, je za vodou. Je už slyšet, ale je prostě zatím, to by mělo odtíkat směrem dopředu. V tomhletom průměru to prostě nemůže být to potrubí plný ve stovce. Nemůže. To tlakové čištění nemá takový průtok vody, aby to zvládlo zaplnit stovku. Je slyšet, že za tím zavřeným kolenem ta tryska je slyšet. Jo, já už slyším, že je dál v potrubí. Tak, pane domácí, já se budu potřebovat dostat tu kameru. Nějak. Jenomže já přemýšlím, já to budu muset asi nechat postavený tam. Já vás poprosím, jestli mě donesete, já tu kameru budu muset nechat zaparkovanou tam. Takže jmenovat nahrávání. Už to máme i záznamem. Ty vole, to fakt máte tažený v tom PVC. Nebo v čem? Mám mě poser teda. Že myslím všechno uvolněný, že na tom spodku, jenom to tam je. A vůbec netuším. Ty vole. To je všechno v PVC. Já si myslím, že to máte PVC. Takže z toho budeme vycházet, že je to PVC. Ono to časem... Ono, když je to nový, tak je v tom nějaký změkčovadlo nebo něco takového. A časem se to stráví, jestli to chápu správně, jestli jsem to správně pochopil, tak jak nebylo vysvětlovaný. A to potrubí je křehký. Jako fakt to potrubí je křehký. Do toho něčím klepnete a to má tendenci se rozpadat. Vy to tady máte natažený pravděpodobně až k septiku, tímhletím způsobem. A jako na rovinu, já mám strach těma řetězama tam cokoliv dělat. Jako já můžu projet dovnitř řetězama, ale hrozí, že jak je to vlastně uložený jenom v hlíně, protože tohle to se dává do zdí, tohle potrubí se nedává ven, to není venkovní potrubí, to není odolný povětrnostním vlivům ničemu, to nemá venku prostě co dělat, to mohlo být udělané v kamenině nebo v KGčku, vy jste říkali, je to kolik, 25 let, 30? Přes 30 let. No, to je, jestli dobře počítám, tak to je rok 2090. 90. Jo, to už tady bylo prostě moderní potrubí, už tady bylo KGčko, to oranžový, to tam nemělo prostě být v té zemi. Nemělo, jo, to bude hrozně křehký to potrubí. Já mám obavu, aby když tam zajedu těma řetězama, tak aby to někde nepovolilo, protože ono to potrubí, takhle to vypadá dobře, ale ono může být někde zmáčklý nebo něco takového, já tam projedu těma řetězama. Ty řetězy se otevřou vždycky na plný průměr, vždycky, prostě pokaždý, protože to roztočíte ostředivou silou a to se prostě otevře vždycky na plný. Ono se to otevře na plný průměr a dojede to do místa, kde to bude malinko zmáčklý, stačí centimetr, já to na té kameře teď neuvidím, stačí centimetr a ty řetězy se otevřou a prostě jak to bude skřenčelý, tak to tam udělá díru. Jo. To se klidně může stát, jo, tohleto. Já bych vám byl řekl tak jako... Nevím, co se... Jako teďka to povolilo hodně, že jo? Jo, no určitě jo, ale tady je nejhorší ten začátek. No. Já když bych něco dělal, tak bych dělal jenom tady tenhle ten začátek, dál bych nešel. Tak jestli to, tak ten začátek, tady v tím kolínkem. No jenom opravdu tady, jak je to kolínko, tak to vzít směrem zvenku zpátky, pod A... kamerou opatrně, ne na celý průměr potrubí, ale fakt opatrně, ale celý to teda frezovat nebudu. To vám říkám dopředu, že to by mohl nastat problém jako prase. Jo, já ještě co můžu udělat, tak tam můžu prostě to tlakové čištění dát jenom čistě s proudem dopředu. Snad se to zlepší. To vyřutne ven, ne.
podíváme znovu kamerou, ale... Nemyslím si, že by to mělo nějaký efekt. Ne, to všechno sedí na dně. Dívejte se, hele. To všechno sedí, vidíte tu vrstvičku? Já to vidím, no, vidím to. To je uvolněný, ale... No jasný, to bylo úplně super toho, co vypláknul prdele. Já nevím jak. Jediná možnost nasadit tam zpátky ten záchod na tu díru, na to potrubí, nachystat si 4-5 kybů vody a prostě nalít tam zaraz 4-5 kybů vody. Prolít to a vidět. Jediná možnost. Podíváme se zpět, aby jsme viděli, co tam je. Tak. Já to vymluju. No, to je zbytek toho vodního kamene, co se nepovedlo dostat ven. Jo, to jsou kusy vodního kamene. Tady naštěstí je ten čistící kus, takže odsud to zvládneme vytáhat. Fekálníci, umřela mě kamera, takže to musí být základně a na powerbance. Budete postavení jenom tady v rohu, bohužel. Nic se nezměnilo, vybíráme bordel. Vevnitř mám rotační trysku a tahám vodní kámen. Jo, zase tady bude plná várka. Škoda je to nemocníka, já bych to tady tak vytáhl na zem, ty vole, to by tady všechno vylítlo komplet, sakumprdum tam by nedostalo, vůbec by tam nedostalo nic. By se vyplavilo toho vodou, pěkně by to tady vybublalo, tady by se nedalo stát mokro pod barákem, to nejde, jo, prostě to takhle udělat nemůžu. Ale byla by to krása, krása by to byla, krása. Byla by to nádhera. Tak ta voda by se sákla, že jo? Ale... Jo, ale to nemůžu prostě, to jako nejde. Holt musíme vybírat, nedá se nic dělat, no. Buďme rádi za to, že to jde aspoň takto. Znovu. Ať ke mně. Pojď kámo, pojď. Tam toho ještě je, ty vole. Jak pan domácí lije vodu, tak uvidíme, jestli to sem něco připlave. Mělo by. To nemá ten správný švůň. Kolik máte těch kyblů? 2? Dobrý, já jenom jestli tu sítku pak můžu vytáhnout, to nemá ten správný švůňk. Není to ono, jo? Ne, to je prostě, to je... to na záchod zpátky a... Ne, tím chci říct, já nevím, jaké to mělo švůňk předtím, já jsem to pořádně neviděl, nebo tak, nepamatuju si to. Já jsem teď dal sítko, tak tu si myslím, že se něco připlavalo, ale prostě to je takový lážo plážo, klidné potok, vy potřebujete dravou řeku, tak to řeknu. Něco málo jsem připlavalo, ne moc, ale něco jo. To potom zkusíme pročistit. Takže co teď? Já bych měl jít... Já se můžu vlastně přesunout nahoru. Tak, plán je následovný. Tudma půjdu dovnitř, tady jedno koleno, pak je druhý koleno, stáčí se to tady a mělo by to být dopojený pod nějakým úhlem do stupačky. Nevím, protože posledně, když jsem tady byl, tak kameru jsem tady nestrkal, je to plný. Kompletně plný vodního kamene. Takže tlakem sem a zezadu to všechno vytáhnout sem, aby nám to nenapadalo do toho hlavního řadu, který jsme teď čistili. Do toho hlavního svodu vlastně tady od těch 3 záchodů, protože tady jeden, nade mnou je druhý a pak ještě dole vlastně při zemi je další. A nedomácí, toto bude mazec. Trošku decentně. Nazdar fekálníci.
Jen 36% z vás je přihlášeno k odběru mého kanálu. Pokud se vám moje videa líbí, klikněte na odebírat a přidejte se do Fekálního bratrstva. Díky za podporu. To bude totiž masakr, tohle. Nemůžu projít za nějaký ohyb. Takže zastavit. Já se musím podívat dovnitř. A když tak to strčit o kousek dál, ale no, to tam naráží. Takže si klidně dejte pod sebe ještě ručník tam, ať to nemáte všechno toho. Dobrý. My to budeme muset totiž do něčeho přelívat, že jo? To je právě to. Tady je, když tak řízete tak. Jo, jsou vevnitř. Jo. Tady je kyblík. No, to bude muset. Já nevím, tady totiž není žádný funkční hajzlík, do kterého to lít, co? Tak to jsou potom ven, to je jedno. Mějte se, hele. Toto všechno bychom pustili dolů, všechno. To je jenom to, co jsem vytáhl tady na tom kousíčku. A ještě jsem nikde nebyl. A musím se opakovat, ale znovu to řeknu. Když bychom stáli u septiku, tak takhle by to vypadalo, kdybych čistil ten barák. Prostě najedu dovnitř a pohoda. Tak já na vás budu křičet, abyste zastavili, jo? Když ono možná něco odteče dopředu, vidíme, jo? Vole, to nejde. No, zastavte to. Koleno, no tak já se teď sekám pro změnu v tom druhým a do toho už teda ten ohyb neudělám, to už jako nemám šanci. To je vřití. Zkuste mi to, pane domácí, pustit naplno. Naplno, jo? Jo. Zastavit. Jsme plní. Tak, děkuji. Děkuju. Šlo to aspoň kousek dál? Já myslím, že jo. Jo. Můžem? Musíme to čistit postupně. Jo, ale stejně od té stupečky dolů určitě taky bude něco zanešeného, takže já si stejně myslím, že ve finále na kousek té frezy ronde. Pokud teda jí nebudou dělat problémy tady ty obločky, no. To je věc druhá. Ježišmarja, ještě plíchá do ksichtu. Zastavit. Děkuju.
Děkuju. Byl jste rychlejší než já. Nastavte to. No, to je. Tam je někde zádrhel, o které jsem byl seklé. Tak pustit? To dovnitř jde ale zpátky, ne? Zastavit. To dovnitř jde ale zpátky, ne? Tam se to dře o hranu. A když vlastně já to chci vytáhnout, tak ono, jak je tam z těch kolen udělaný to účko, tak samozřejmě jde to po kratší straně, to znamená, že to jde přes 2 hrany. Puste. Jo. Děkuju a myslím, že tady, ještě je tady bordel, ten z toho dostaneme nějak ven. Hele. Já to vidím, jak v tom. A ještě máme odpadu hafu. Prostě tlak je tlak. Já to říkám furt. Nastavit. Tak. No, ono to nebylo úplně na kareu. To bylo až za tím vohybem. A ještě tam stejně asi pravděpodobně je. Mazec. Uvidíme, co tam uvidíme. No, myslím, že tady nic neuvidíme. Pojedeme celou podlažinou. Já si nejspíš vodníkáme, co tam ještě je a chtěl by ven. Nic, donesu frézu ze spodu, zkusím to frézou opatrně a doufejme, že to bude dobrý. No, nic s tím teď dělat nemůžu, pak můžu zkusit ještě tlak dovnitř a zkusit, jako kdyby ten bordel se rozfrézou vytáhnout sem. To je plán a doufám, že vyjde. Jo, uděláme to takhle, co vy na to? Jo, určitě. Tak. Totiž může taky jednoduše křupnout ty řetězy a můžeme je najít úplně jako někde jinde. Tam jsem se přes něco protlačil, oni se tam zachytli. Abych to nastínil, tak fréza se mě sekla vevnitř. Vůbec se netuším kde, prošel jsem přes 2 kolena a tam jsem se potom seknul. A nemůžu ji dostat ven. Pokud se dívám dobře, tak voda odsud taky asi moc nezmizela. Tak dobrý znamení je, že jsou tady seklé, ne, rozbitý to je, ano. Ale že jsou seklé jenom tady. Vidíte o tu hranu? To je, já jsem nezapnul zahrávání. Jo. Takže seklé jsou tady jenom za tu hranu. To je to, jak je to skládané. Jak jsem říkal, že vždycky, když to vytahujete, tak to jde přesně kratší hranu. Takže já to tady musím něčím odehnout, abych to dostal ven. Nebo nějak nahnout, nebo škubnout, třeba se mi to povede, ale teď už hlavně vím, co se děje. Ty vole, to je prdeli.
Teď mě řekněte. Dobrý, stop! Je to na hlavě kamery. Jo. Co mi tam sekla i kamera, ty vole, to není možný. Ta hlava má 19 mm, jo? Jde to za nás No ne, já teda nevím. Já. To prostě, to je neuvěřitelný. Další koleno, ve kterým to opět zůstalo vyset. No asi jo. Můžete. No dobrý, stop. Já tam nic nevidím a nevím. Prostě nevím, no. Já to zkusím sám, můžu? Já to zkusím pomaličku a zrychlit. Dáme tam tlak a vytáhneme to ven, jo? Tak, pane domácí, budete mě zase dělat ovladač, jo? Já myslím, že už jsou stejně tady na konci, jo. Ale ještě nám potáhnu takovýhle pěkný kousky. Hele. To jsou luxusní kousky. Ještě přemýšlím, jestli to mám zkusit pohladit tady na začátku. Asi jo. No, to když to člověk může pustit naplno a má to fungovat, jak to funguje, tak to vypadá potom jinak. No a já tam za ten ohyb dal nendu. Nemá význam a tady je to takový jakýsi propadený nebo něco. To se dívám, až jsem odfrezoval teď ten vodní kámen. Jo, ale to je to potrubí, jak kdyby propadený. To je možná, jak se na tom vytvářelo tady to hrdlo, no. A ještě jsme teda vytáhli. Pane domácí, tady už nemám, co bych vám s tím líp spravil. Vynulovaný. Je dobrý, že když převodíte hlavu, to nahrává. A tady už padáme do stupačky, jestli se nepletu. Nebo jsme v nějakým něčem, co padá prostě dolů. Je v tom potrubí prostě zpříčenej. Takže vodní kámen. To vypadá, že to je připek a to, že to je z toho nahlídku spodního. Ne, je to možný, protože tady, podívejte, hele, je tady, to je prostě normálně, jo, obkrouhlý, to je s největší pravděpodobností, ono je možný, že to ani nevyčistím, jo, že se prostě stočím takhle dolů, obkročit, podívejte se, to tady má to ucpaný z toho spodního hajzlu. No, to teda není dobrý. Mě to sere. Budou se tady nahrávání. Víš, vlastně teď je to asi jedno, jestli tam mám. Tak, tady začátek. Je nahrávání. Volání. A jdeme dolů. Jsme ve stupičce. Tady už je nějaký možný. No já nevím. 3,40. Jako hele, já to můžu zkusit roztočit, ale já bych to měl protlačit úplně na začátek dolů a začít od spodu z toho spodního kolena z těch 7 metrů. No.
tady, ano, podívejte se, jak je to tady zúžený v tom. Vidíte, to tam je jenom akorát malá mezera. Hotovo, mě tohleto, co tady od frezu teď spadne dopředu, odspe mě to zbytek potrubí. Nasekne, jo. Jak se to zvedá. Tak, teď to děláme, co to tam stalo. Vypadá to, že jsem se dovrtal dovnitř, takže jakmile tam jednou pustím vodu, tak už uvidím pěkný hovno. S tím pohnu vylítne ven. Vidíte, co vidím? Nic nevidím. No, tak je, no. Nic, tady není žádný jiný řešení. Mě to vytáhnout ven a utřít a zkusit to tam spustit znovu. A nebo tam nalít víc vody. Třeba to umije. Jo? No, ještě nekřičte. No, vypadá to líp. Úplně stejně jako předtím. Teď je to o něco lepší. Pane domácí, víte, co je dobrý? Nevím. Že je to měkký. Jestli je to místo, kde jsem byl předtím, tak je to rozfrezovaný. To je obrovská výhoda. Dole to bylo tvrdý jak svině a tady to vypadá, že je to měkký. Což by bylo sakra velký plus. To asi to dopojím toho spodního záchodu. To vypadá, ne? Ale je to totiž ve 3 metrech, to by odpovídalo. Že by to povolilo? To povolilo 100%, to já to vím. Jenom nevím, jak moc, jak daleko a co mě čeká dál a jestli to uspalo to potrubí dál, protože to není jediný zúžení, že jo? A nic, stáhnu se na něco a zkusíme to prostě opatrně projet směrem dolů, protože tam jako neuvidím nic, takže já si tam do toho pustím trochu vodu a nemá se to řešit jinak. Tam někde stojím. Cítím ten odpor na tom. No, tam někde stojím. A to je v kolika metrech? Jo, to Já nevíme. netuším, Nemáme kameru, jasně. Nemáme kameru. Voda je nutná k tomu, abyste to odplavoval pryč, ale na druhé straně vám většinou v té svislé stupačce stíká po hlavě, takže tam nic nevidíte. Něco jiného, když se frezuje ležatý potrubí. To je jinší. A tady bohužel. Tam to vypadá, že je voda. No, tam je asi voda, tam se drží voda. A ono je možný, že to dole ucpalo ten ohyb. No, to vůbec bych se tomu nedivil. Nebylo by to nic divného, žádná novinka.
To, co spadlo dolů, že? Takže No to jasný, to se uvolní, prostě to tak je, no. Ale to je tady ve 4.22 není vidět vůbec nic. Prostě tam je to na to do. No, tam to stojí, no. No, on to říkal. No, paráda. Povolilo. Ha. Co pak se tady stalo? My jsme jenom přes něco prošli. Ale po všem. Ale po všem. A je tam kapka. Jako předtím byl krásně vidět obraz, to by byl úplně paráda. Nemusel bych s tím nic dělat. Jo, teď už taky není vidět obraz. Já nevím, jestli už jedu úplně ze spodu, já doufám, že jo. Já si tady navalím akorát menší otáčky, kdyby náhodou, tak ať se to okamžitě zastaví. Tam není kamera, to je tady. Já vím, já se dívám, no, ale tak to uvidíme potom tam je. Myslíte, že už jsme z toho venku? Já si myslím, že už Tady jo. ty červený podpory by to měly značit, že? No, která, jestli ta první nebo ta druhá. Ale to už to bylo by dobrý. To už jsme dělali. Nastavte vodičku, koukneme se dovnitř a doufám, že končíme. Zdravím vás. Čau, čau. Dobrý den. Je to lepší, než to bylo předtím, Takže teďka je to projetý, no. ale furt to není přesně, furt to není žádný zázrak. Když bych to chtěl, aby to byl opravdu zázrak, tak tam musím Tak se drží, nebo co? nastavit jiný nástavec. Co? To tak hrozně drží jako na těch stěnách. Jo. Já tam dám jiný nástavec a pojedu jiným nástavcem asi. No, se podívejte, tam jsou ještě furt prostě. Ale je dobrý, že to vypadlo, že se to vyplavilo asi, že? Jo. Já tam dám jiný nástavec, já tam dám ten kruhové. Projedem to bude z toho teda víc bordelu, no, to se nedá. To nevadí, ale tak. Doufám, že to potom dole odlapíme. Hele, já to tady zatím ukončím, protože mě dochází baterka, pak natočím, jak je to vyčištěný. Uvolněný, že? Není to uvolněný, stojí. Ale bych řekl, že je to stupačka. Jo, ale to se teda drží jako prase. A i tady dole. Jo, my jsme vyjížděli ze spodu, to jste viděl. Jo, a stejně to nepovolilo, podívejte se. A tvrdokovem to vzít nemůžu, to bych rozbil. Já mám řetězy tady s tím letím, ale to je dolítím. Nebo takhle, v případě nouze, kdy je to tak ucpaný, že s tím nejde nic dělat, tak je to jedno, jestli to člověk rozmátí nebo ne. Ale tady s tím letím, Jo, to by se roztrhlo. to by se rozbilo, to jako... To sice to máte zužený, ale furt 80% to má průchodnost. Pořád. Jo, tam je pořád 80% průchodnost. A je reálná šance, že když do toho začnete dávat tu kyselinu chlorovodíkovou, že vám to časem povolí. To narušený teďka, že? Jo, že to časem povolí, to je reálná šance. Neříkám, že se to stane, ale je reálná šance, že to nepomůže. Takže co s tím, mám to nechat tady nebo budeme pokračovat? Ne, to nechte takto. Tady jo a jdeme teda dole, jestli se to
Voda se tady nikde nedrží, takže doufujeme, že... A nebo mrknout od zrovna, kdybychom se podívali, Ale jestli tam tlačím tak daleko. Prostě někde za něco, nějak, nevím, vodní kámen, něco, no. Ale tady je ten hajzl dole. Ale prostě já nejsem schopen se tam stočit, nejsou, prostě nejsou. Do ničeho. No, tady je usazení na vodní kámen. Tam bude prostě vždycky. No, to je tady vidět, když se podíváte takhle z vrchu, tak je vidět, že tam něco je, nějaký špeloupek. No, klasika. Klasika. Jo. Ale je pravda, že to není takový, že by to nešlo projít. Podívejte se, hele. Ta kamera tím projíždí. Takže, jestli to nebudeme čistit tlakem, jediná rada. Spousta vody. To, co jsem říkal. Nasadit tady hajzl, protože na vrchu to není. Nasadit tady hajzl, nachystat si aspoň 5 takových plných kyblů vody, spláchnout hajzl a zatímco nejrychleji se nalít těch 5 kyblů vody. Aby prostě tam šlo spousta vody a pak to uděláte ještě aspoň 2x nebo 3x. A vlastně tam vznikne obrovský tlak, to je, když se vám vyjde přehrada. A to bude tlačit všechny ten bordel do prdele. Jediná možnost. tam tím, že jo? Já když to vezmu teď tlakem, tak cože? Že to tam pojede vedle, tím čistící kusem to uvidím, jak to varí, že jo? No ne, to nemusíte ani otevírat, to je úplně jedno. To je fuk, stejně potom nemáte kameru, kterou byste se podívali dovnitř. A v tom čistícím kusu poznáte na rovinu hovno a tam neuvidíte nic. Jo, takže to je nejlepší na vyčištění. Jasně, Tím způsobem a prostě prohnat tam spoustu vody, ale naraz. Jo? Když tam nechám takhle puštěnou baterku 3 dny, tak neudělám tolik práce, jako když tam během půl minuty naliju prostě 30 nebo 40 litrů vody. Tak, fekálnici, já mám konečně hotovo. To je na další zakázce.